bohužel také spokojený výběr se samozřejmě závody, ale my stále vyvěříme našeho klubu Torpejla. To se dělá, protože jste byli a jste skvělí. Navazuje na Lukáše Peška, který předvedl to samé v roce 2007. Hodil vám rukavice a svou závodnickou přilbu. Teďka máme střih někam jinam na vedoucího italského závodníka. Počkáme si ještě na střih samozřejmě na Kubu Konfejla. Inizio sicuramente il mio rimuovere, aggiornare questo campione comunque circa per colori italiani, Fabio Di Giannantoni arriva in piedi sulle potere, forse si è tenuto più sul successo, ma di Giannantoni, vince la gara, supera Canet, secondo sul podio, il vestito del genere, per il festeggio, con Cubo Conferia, grande gara che viene a Bastianini, qua.